kde brouchy zbrouka dělá legraci, tam nás dneska večer možná čekají. Pojďte po špičkách a potají. Jednou se čmeláčí maminka probudila se špatnou náladou. Venku pršelo a když prší, není čmelákům do nálady, jenom by spali a spali. Také Brumda se Čmeldou byli ještě v postýlkách a nechtělo se jim stávat. Maminka je nechala. Ven nemohou, všechno je tam v jedné vodě, květy jsou zavřené na dva zámky, tak ať si kluci poleží. Maminka pozorovala z okna provázky vody natažené z nebe. Naroste nám sladký jetel a všechno se pěkně zazelená. Jenomže déšť neustával. Všude už tekly potůčky vody a jeden si to namířil rovnou pod čmeláčí bydlení. Kluci, vstávat! Už jste se naleželi dost. Půjdete dávat pozor, aby nás nezatopila velká voda. Mami, ale my máme jenom jedno paraplátko. Tak bude první Brumda, jo? A proč já? Teple se obleč, já ti potom uvařím horký čaj s medem. Tak jo, ano, maminko. Já si plavu se svou lodí, do přízemí, do poschodí. Propluju vám celý dům. 9 mil a 7 pídí, čeká ještě před mou přídí. Během plavby piju rům. A je Píďa! To je pohroma, paní. Nemohla jsem se k vám tou velkou vodou prokousat. Uplaval mi můj sváteční dudlík, no to je pohroma, voda ho vzala. A vy si nechystáte žádné plavidlo? Žene se velká voda. Jo, voda v bytě, to bude trvat, než ji všechnu vypijem. Já si plavu se svou lodí, do přízemí, do poschodí. Propluju vám celý dům. Já, to studí. Čmeldo, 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 pospěš si, plavu. Musíme na střechu. Plavu, mami. Na mě prší. Na mě taky. Já, mami, já se bojím. Ale no tak, no tak. Já. Teda, maminko, jestli nás ta voda podemele. No, jestli nás chceme. Mami. Pomoc. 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 S.O.S. S.O.S. Kdo to volá o pomoc? Pobouhurá. To je krása. Snažíme se. A bylo po bouřce.
Najednou se nad loukou udělal barevný most. Byla to duha jako oblouk na pile. Jeden konec položila do vody a pila a pila. Musela mít velikánskou žízeň, protože všechnu tu dešťovou vodu vypila na jedno nadechnutí. Bylo zase krásně. No tak, proč pak ten zvonek tak smutně cinká? Čmeláky z chaloupky pod vřesem vzala voda! Pak je tu k pláči, ptala se maminka. Vždyť my jsme tady. Teda? Hurá! Hurá! Tady! Slava! Jsme tady! Jsme zakoráněni! Slava! Je tady Čmelda! A Bráška! Runda jsem já! Čmeláci se našli! Maminko! Slava! Hurá, Bráško! Slava! Jenom té naší chaloupky je mi líto, povzdechla si maminka. Slunce už vysouší loužičky, nebudou studené nožičky. Slunce má k sušení vlohy, osušíme dlouhé nohy. Žádný vítr, žádné blesky. Slunce už vysouší obilí, i moje nožičky kobylí. Vzbudíme strýčka i tetu, aby se chystali k letu.